Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a Nomen Omen je typický v mnoha pohádkách. Jde o to, že jména postav korespondují se jejich vlastnostmi. Simba znamená ve svahilštině lev, protože je to lev. Pumba znamená ve svahilštině hloupý, protože skutečně působí trochu hloupě. Woody znamená v angličtině stopořený penis, protože je to stopořený penis. Nemo znamená v latině nikdo a celý film se tady jmenuje Hledá se nikdo počkat. Co? Vždyť si nedává smysl. Kapitán Nemo, postava od Žila Verna, skutečně znamená kapitán nikdo, protože jeho postava je velkou záhadou a po moři pluje muž bez minulosti. Tahle masivně populární postava nekompromisně spojila jméno Nemo s mořem a proto Pixar pojmenoval svou rybu právě Nemo. Rozhodně se nejedná o to, že by snad tenhle film byl o tom, že Nemo ve skutečnosti neexistuje a jeho táta Merlin má akorát schizofrenický halucinace a svýho syna i jeho únosy vymyslel a celý film je o tom, že hledá nikoho. Nebo že by jo? OK, tahle teorie absolutně nesouhlasí s pokračováním Hledá se Dory. Pojďme proto, prosím, ignorovat všechno kolem a vraťme se do roku 2003 a přestírejme, že tahle teorie je čerstvá. Není čerstvá! Je čerstvá! Není čerstvá! Merlin si žije šťastný život, má nový apartmán, je za vodou, šťastné manželství a 400 dětí na cestě, prostě sen. Pak ale přijde tragédie. Barakuda na obzoru a jeho sen klesne ke dnu. Nemáte rádi pany na ryby? Bude jich hodně. Ryby jsou divný, že? Jako, co s nima je? Merlin je zničený, prošel si traumatem, no a víte, jaký je první stádium posttraumatického syndromu? Odmítání. Merlin prostě odmítá, že je situace tak špatná, jaká skutečně je a z 400 zmizelých jiker si vyfantazíruje, že jedna přežila. Z pozdějších konverzací víme, že Merlin patrně téměř vůbec nevychází ze své sasanky. A kdo nám to vyplul ze sasanky? Jeho sousedé o něm vědí a znají alespoň trochu jeho jméno. Marty, že? Marlin. Zatímco Merlin nezná nikoho a všichni se mu musí představit. Bob, Ted, Phil. Patrně řeči a drby o šíleném klaunu očkatém se roznesly po útesu a spousta ryb ví, že Merlin má PTSD a imaginárního syna a kolektivně se rozhodli to hrát s ním, ať už ze soucitu nebo pro srandu. To podporuje třeba to, že ostatní děti znají Nemovo jméno, ačkoliv se s ním vidí poprvé a nikdo jim ho nepředstavil. Pojď, Nemo. Možná si říkáte, že tohle ještě dokážete sežrat, ale s Nemem přeci interagují další postavy, ne? O Merlinově tragédii vědí ryby na útesu, ale přece s ním interagují i další postavy, které přeci nemohou hrát Merlinovu hru. No, někdo nám v tom začíná dělat vlny. Útesu se blíží potápěči a protektivní Merlin vidí nebezpečí a rozhodne se zachránit neexistujícího Nema. Pochopitelně nedává smysl, aby lidé pytlačili klauny očkaté takhle daleko od pobřeží, když jednak žijí všude podél břehu a druhak jsou jich plný zvěremexy a chovy v zajetí. Navíc zubař má plný akvárko z ryb, které koupil v zooshopu nebo na eBay. Nedává smysl, aby plul tak daleko pytlačit jednu jedinou rybu, kterou navíc hned dá někomu jinému. Zcela určitě si jen připlul za zážitkem vyfotit si útes dál od pobřeží a storyline s únosem Nema je opět v hlavě Merlina, který po prodělaném traumatu vidí nebezpečí úplně všude. Dobře, kdo dál se do příběhu zaplete? Dory. Ta určitě pozná, že je Merlin nemocný a potřebuje pomoc. Poznala by to, kdyby si pamatovala díl jak 5 vteřin. Mimochodem, když jsem teď zrovna zkouknul znova, Hledá se Nemo, poprvé jsem si všimnul, že Doriny problémy s pamětí byly nejspíše původně zamýšleny tak, že je zavinil Merlin čelní srážkou z Dory, ale patrně od toho v průběhu filmu upustili. Každopádně Dory je úplně ideální společnice pro Merlina, zatímco normální ryba by si brzy uvědomila, že Merlinovi šplouchá na maják, Dory všechno instantně zapomene a funguje jako amplifikátor Merlinových halucinací. To samé mořské želvy. Všimli jste si, že se ty želvy chovaly v průběhu filmu trochu divně? Má to co dočinění s medúzami, které jsme viděli o scénu dříve. Karety totiž normálně v přírodě žerou medúzy, ale jejich jed na ní nemá zdaleka tak silné účinky jako třeba na člověka. Místo toho jsou po nich želvy jen lehce mimo. Jsou zpomalené a trochu dezorientované.
Bourák byl při nalezení Merlina skutečně doslova sjetej na medúzách a proto mu na Merlinové cestě nepřišlo vůbec nic fishy. No a druhá příběhová linka, kde je Nemo, ta by se kompletně obešla právě bez Nema. Jak akvarijní ryby sami přiznávají, dlouhý pobyt v izolaci nemá úplně pozitivní vliv na jejich psychické zdraví. Ryba nemůže žít v krabici, jinak zcvokne. Má rád bubliny. Kdybys něco potřeboval, zavolejte tu Deb. To jsem já. Kdybych tu nebyla, je tu ještě moje sestra Flo. Ahoj, co je nového? Ale neposlouchej, co ti bude říkat, je to cvok. Ne, Kejflex. Headstrong. Kejflex. Headstrong. Máš tlustý sklo, Flo. Ryba nemůže žít v krabici, jinak zcvokne. Rybu z moře, která jim pomůže dostat se ven do oceánu, si vymysleli, aby měli motivaci v tom snažit se dále. Jak vidíme v podtitulkové scéně, vyřadili i ten nejdražší filtr a to v pohodě úplně sami. Oni navíc utečou v pytlících přímo do moře. Útěk imaginárního Nema je ale něco jiného. Ne snad, že by všechny stoky ze Sydney nekončily v moři. Při psaní tohohle videa jsem trochu doufal, že budu moct vyloučit i to, ale bohužel žádná čistička odpadních vod se tam nevede a všechno hezky do moře. Ovšem, i tak ale při útěku Nemo nemá šanci, nemohl jsem si pomoct, je to jako nemoc a... Víte, zatímco v moři a akvárku u doktora je slaná voda, v odtoku umyvadla a kanalizaci nikoli. Přestože existují ryby, které dokáží žít jak ve sladké, tak i ve slané vodě, klaun očkatý to není. Tělo mořských ryb je stavěno na život v prostředí s vyšší koncentrací solí. Když se tedy tělo mořské ryby dostane do sladké vody, nastává jev zvaný osmóza. Jedná se o situaci, kdy máme dvě kapaliny o různých koncentracích solí. Vyšší uvnitř těla klauna očkatého a nižší v okolní sladké vodě. Vzniká takzvaný osmotický tlak, který chce látka snížit vyrovnáním koncentrací. Protože soli nemohou opustit tělo ryby, dochází k mohutnému nasátí vody do těla ryby, která zemře téměř instantně prasknutím. Záleží na druhu ryby, ale mořské ryby ve sladké vodě většinou nevydrží déle než 30 sekund nebo jen několik málo minut. Tak jako tak, Nemova cesta kanálama je smrtelná jízda a jen to nahrává tomu, že nikdo úspěšně necestoval skrz kanalizaci do moře a žádný Nemo nikdy nebyl. Se ztrátou imaginárního syna se směřuje už i Merlin a hledání vzdává a spolu s tím pouští k vodě i Dory. Ta je z toho zdrcená, dostává se na nové psychické minimum a kompletně ztrácí přehled o realitě. Nevím, kde jsem a něco se děje. V tom ji to podvědomě trkne. Jak se dostat zpátky k Merlinovi? No přece tak, že mu přivede jeho ztraceného syna. Podobně jako Merlin, i ona, jako projev traumatu po ztrátě přítele, odmítá přijmout skutečnost, že jejich výprava skončila a vyfantazíruje si Nema také. Dobře, je to hodně divoká teorie. Fakt, připouštím, že je možná maličko přitažená za vlasy, nicméně je fakt, že nám je trochu nabořuje pelikán, který aktivně komunikuje jak s Merlinem a Dory, tak s rybami v akvárku a na rozdíl od želv není zhulený. Doktor se taky pochlubil, že Nema zachránil, takže technicky v jeho hlavě nepytlačil. A pak je tu celá ta komplikace se sequelem, takže asi bychom tu teorii měli... Neříkej to. Fakt to neříkej. Nechat plavat. Co si o to myslíte vy? Podle mě je to vtipný způsob, kterým se na tenhle film dívat. Pochopitelně to zcela určitě nemá být hlavní vyznění filmu, ale je klidně možný, že si scenaristé byli vědomi toho, co jméno Nemo znamená, ale chci si s tím pohrali tak, jak mají ve zvyku. Každopádně to bylo pro dnešek všechno. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sur Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák, Yuki a Captain Omikron, kteří podporují Sur Studios 5. úrovní prezidentem Ondrou, za což jim patří velký dík. Odkazy na všechno možné je nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.